Takže co lidi, já jsem Filip 66 a vítám vás u tohoto videa. Dneska to je na Survival Games a je to z jmény hry Dragons, to už se asi zřejmě poznali. No nevadí, ježiši ne, pomoc. Zvolil jsem si kit Jumpera, nebo jak se to jmenuje. No já si myslím, že to je hodně dobrý kit, protože má to vlastně jump boost, třeba, určitě, no nevadí. Takže asi nahoru se asi už dost dobře nedostanu. OK. Zkusím to ještě předjumpit. Přeci jenom mám ještě speed, je dobrý. To asi neskočím. Jo, dobrý, skočím. Pohoda lidi. Úplná. A tam už to asi neskočí. Jo, vlastně. Ten speed hrozně moc. Ten speed je hrozně dobrý. Ajo. Prčic. Tak jsem tady. Ne. Sakra, kdo to vymýšlel. Ne. Tam kde bude asi jenom obraz. Ale stejně bych to nechtěl ani zkoušet. Já se chci dostat hrozně na tu střechu. No to je vlastně o půl bloku. Tu prdele. Já chci na tu střechu, ale vlastně se tam nemůžu dostat. No aspoň jsem tady na střeše. Že jo. Ne. Vidím to tak na 2-3 hry. Spíš dvě, no. Jo. Celkem se mi daří tady na střeše. Už nás jen 12. A já jsem tady nejvýš, protože já jsem tady boss. Já jsem ten boss. A hele. Co pak to vidím? Já se tam bojím skočit. Jo! Kámo, já jsem na střeše! To si děláš prdel. Já jsem fakt na té střeše. Lidi, já jsem na střeše. No, už jsem myslel, že má řeky, kámo. Jsem boss, protože jako get wrecked, jo. Kabot, ne, já se tady bugnul! Tomu se asi nedostanu, co? Tvugo, ne. Tak teď se tam určitě nedostanu, teď už to asi nemusím ani zkoušet. Protože tam není žádná cesta. Já tam už nevyskočím. A že už 4. Rip Philip 606. OK. Kašlu na to. Asi zřejmě vím, kdo vyhraje, protože tam byl jeden hacker, který měl fully hack. Takže asi vyhraje. Takže si vlezu, kouknu se na tady borce, který stavěli tuto mapu. On je zase nature. No nic, já se vám ozvu, až zase začne hra. Jo? Někdo se připojil. Tak jo. Už jsem se vám ozval. Ne, to světlo pitomí. Nesnáším světlo. To mám vážně jenom... Jo, dobrý. Já se říkal. Vybral jsem si kit Archer a pitomí světlo mě
svítí do monitoru ve videu. Takže RIP video. A nechci se někdo střílet. Hej! Hej, more! Co bylo? Ty vole, co to bylo? Jo, jako musím říct, že tenhle obraz je fakt hustý. Ok, no, tak já se jdu střílet draky, ne, hej. Pup. Já ho netrefil. Ježíš, já jsem netrefil ani jednoho. Pup. Svině, bych to od nás. Jo. Já jsem trefil hráče. To se může? Asi jo. Yes, jo. A já jsem poštval na nás. Ne. Ni. Zabijeme. Ne, zničíme. Tam potom mám pivku. A toho zabiju. Tebe zabiju. Přestaneš mě srát. Ježíš. Ty vole. Co bylo teďka? Já ho netrafil. Já jsem ho netrafil prostě. A tohle je tak pitomý kit. Hele, užiju minutku. Všechno dobrý. Zabiju tě. Pokémon. Go. Ježíše. Ježíš. Ne. Jo. Ty vole, ježka má, jsem hral čtyři hity, to nie, jaký jsem hej. Zpátky, tam nestačí, kámo, to nestačí, jo, tak stih, kámo, takový tři snipři tady, what the fuck, wait, what? Hejzelko je jedinej přeživší. Běžte ode mě. No běžte ode mě. Běž ode mě. Hej, co ten... Ne, dobrý, to není ten hacker. Mám plno. Teďka mám na max nabito, takže... Chce mě někdo štvát? Ne. Máte štěstí. Takhle jo. Ty vole. Kamo? Kam, tak ten umře. Alebo taky já. Kamo, kdyby jsem byl na tom pitomém bloku? Tam já se jdu. Jo, tak tady to vypadá hodně hnusně. Hodně hnusně. Nejvejš, jsem nahoře říp. Aha, schodím ho. Nevadí. Ještě jsem ho trefila. Kam mám hrozný životy? Já mám mizerný životy. Schovej se. Ti nikdo nevidí. Nevadí. Oh, mám skoro rekordní čas. Proč tam jsou tři? Čo? Filip is rip. Filip just is rip. Bohužel jsem umřel. Jsem chudák. Prostě jo. Berte to pozitivně. Že jsem nubík. Příště se dám skin nuba. Aby se neřeklo. No nic. Tohle už ode mě bude asi všechno. Takže já se sem postavím k YouTube, jakože jsem správný YouTuber.
Choose, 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 choose.